konečně bez vězení. Můj bácha má pobřeh, já tam jdu a zavlačuji se, že? A zabiju nikoho z nich. Nemuselo to tak dopadnout. Ale jako nemůžete se tomu to byl nepřítel. Nemůžete se může sám. Přece nemůžete brečíš, byl to nepřítel přece. A proč tady tam brečí? No protože to byl nejlepší kamarád. Nemuselo to tak dopadnout. Počkejte, někam jdu. Pomodleme se. Co tady děláte? Máte být vyvězení. Já už jsem šla ven. Počká, dostal jsem zprávu, že jste šla ven. Jste jenom na ten pohřeb. Tak co, ségra, jdeme si zavolat. Chápe, že já chci svoji hnusnou ségru zabít. Ještě neví, jaký mám obočí. Tak to dopadne tak, že já ji zabiju. Ne, aby ona mě. Já ji měla ráda. Tak čau, ségra. No jo. Papa. No. Nechápu, proč ti pohřebáci ho dali dovnitř. No, Ten Lukas je tohle je seno, ne rakev. Já nesnáším moji ségru. Proč to tak dopadlo? Neví, že jsem hnusná ségra. Ahoj, ségra. Ahoj. Mám přislíknout už ty brýle? Vidíš, jak mi něco udělali. Jo. Ale jak jsme byli s tamtou holkou, já ji nesnáším. Tak jak se jmenuješ? Katie. Já Natála. Dali mi jméno Vanessa, ale já se jmenuji Natála. Oni mi jméno nedali. Justin Modestar, zabijeme ho. Ano, ségra, mám tě ráda. Pomůžeš mi zabít moji ségru hnusnou. Ahoj. Hej, Hopre, nemyslíš, že ten pohřeb Lukásovo byl nějaký divný? Ano, protože furt každých 5 minut volali furt jenom. Já si myslím taky, ale ta, jak se jmenuje, ta jeho ségra, furt to se chovalo nějak divně. Ano, divná byla, fakt. Já nevím, proč ty pohřebáci ho nenesli. Co to bylo? Co to bylo? Nevím, jdeme. Teď. Ještě že máme ty vesty. Jdeme je chytit a pošleme je do vězení. Hele, víš, to byla? To byla Vanessa a Katie přece, ta vězeňkyně. No, tak jdeme. Jdeme do vězení. Za to ještě nás chtěli. Myslíš, že utečeš? Tam vy si do toho vězení, tak tam půjdete. Dejte sem, pane Hofre. Jdete do vězení. Za to, co jste udělali. Tak to se nepřejte. Vaše shledanou. Dobrý den, my vás jsem bratranec. Dobrý den, já jsem ten Edward a vy? Já jsem Hopper Morningstar. Ano. Opět, co ti představí mého syna? Ahoj. Ahoj, ty jsi dostojil. On je Mike Morningstar. Ty jsi dostojil. Čau, opět. Chtěl bych ti představit Tohle je můj dálený bratranec Franklin Morningstar. Ahoj, já jsem Dustin Morningstar. A jmenuji Edward. A tohle je Gregoríček. Ahoj, Trevor. Ahoj, Trevor. To je můj malý bráška. A teď je můj syn Mike Morningstar. Chcete se, vy jste nevěděli, že jsme detektivy. Nevěděl. Chcete se stát detektivem? Ano, tak já vám. Dobrý den, paní Malo, taková. Mám tady bratranice, chtěl bych se taky stát detektivem. Ano. A my, můžete se stát, ale... Ale měli jsme hned podezřelý případ, že nějaký kamarád nás zradil. Doufám, že nás Luka, nezradil. jmenoval se Lukáš, byl jednou úřad, podplatil doktory. A pak si dal injekci a byl nějak silný, ale porazil jsem. A teď to byla paní Mavidrákový ségra a ta nás zradila. Nemenoval se Vanessa, jmenovala se Natála. Ale doufám, že vy dva nás nezradíte. Dejte ruku na to, že nás nezradíte. Navždy.
Bad boys, what you gonna do? What you gonna do when they come for you? When you Takže počkám. Ty říkáš, že chceš zabít všechny netrvý. A kdo to řekl, to se dozvíte. golden rule, so why are you acting like a bloody fool? If you get hot, then you must get cool. Bad boys, what you gonna do? Or what you gonna do when they come for you? Bad boys, what you gonna do? Or what you gonna do